Exekuce je přes 800 tisíc Čechů, milion žije pod hranicí příjmové chudoby a třetina nezvládne bez půjčky nenadálý výdaj v hodnotě 11 200 korun. Důvodů je mnoho, jedním z nich budou ale určitě i mezery ve finanční gramotnosti. Právě na tu se zaměřuje Martina Bacíková, která založila Institut ekonomického vzdělávání a pod záštitou Ministerstva školství a České národní banky začala pořádat ekonomickou olympiádu pro středoškoláky. Prošlo jí už skoro 80 tisíc studentů a o jejich projektech, odchodu z výšky, současné situaci i digitalizaci ve školství se budeme bavit v dnešním dílu Grow with Google Talks. Vážení diváci, vítejte u dalšího z našich dílů Grow with Google Talks. Pozvání dnes přijala Martina Bacíková. Ahoj. Ahoj. První otázka. Měl by existovat samotný předmět ekonomie a finanční gramotnosti? Ano. To je vlastně i jeden z důvodů, proč naše organizace existuje. My se snažíme naší činností motivovat učitele a školy a spolupracovat i s vládními institucemi na tom, aby tyto předměty existovaly a byly ideálně samostatně vyčleněné a nebyly to ty předměty, přesně finanční gramotnost, ekonomie, které se učí, když na ně zbyde čas, anebo skoro vůbec, ale aby ideálně měli samostatný předmět, alespoň na rok, který je povinný pro všechny studenty, protože to jsou znalosti, které se hodí všem po dobu celého jejich života. A nezapomenou, nejsou to encyklopedické znalosti. Kde je finanční gramotnost teď? V jakém předmětu je schovaná? No ona je právě to, že ono se to liší škola od školy. My ten systém u nás vzdělávání máme postavený tak, že školy mají relativně vysokou svobodu v tom, co učit a jak moc. Rámcové vzdělávací programy. Ano, přesně tak. Přesně tak. Takže škola si potom vytvoří na základě toho, ale je to vlastně nějaké doporučení k tomu, co by ta škola měla dělat. A třeba v těch rámcových vzdělávacích programech je finanční gramotnost popsána velmi dobře. My jako organizace bychom na tom ani nic moc neměnili. Ale právě to, že pro školy je to nezávazné a je to spíše forma doporučení, tak ty školy si můžou vybrat, jak moc ekonomie a financí budou učit. A z naší zkušenosti ze škol, třeba ze 400 škol, co se účastní naší ekonomické olympiády středních, tak my víme, že ta finanční gramotnost je na nějaký jako třeba výuka finanční gramotnosti je na nějaký jako přímce, kdy na tom úplně jako nejhorším konci, dejme tomu, tak je, že finanční gramotnost se probírá třeba 2 hodiny za 4 roky studia a odbyde se třeba návštěvou přes nějakého jako nějaké přednášky v Praze nebo třeba i jako super prostor České národní banky, ale tím pádem oni si to odškrtnou, ta škola, a jako je hotovo. Na nějakých dalších školách tak mají finanční gramotnost přesně jako zvláštní předmět a je to povinné pro všechny a dávají na to důraz a zvou se tam experty z praxe, což je jako super, ale většina těch škol je někde mezi, je to jako nějak třeba pár týdnů finanční gramotnosti až měsíc, dva. V jakém ročníku by se poprvé měla objevit? To je zajímavá otázka, protože my se soustředíme primárně na střední školy, ale já si myslím, že finanční gramotnost by rozhodně měla být do nějaké míry na základní škole, ale už třeba nějaké základní návyky na nějaké hospodaření a hry třeba v mateřské škole. Takže za mě co nejdřív a ideálně, když se začne v rodinách, že třeba když vybírám peníze z bankomatu, dítě mě vidí, že vybírám peníze z bankomatu, tak vysvětlit, že jako bankomat není to, co nám dává ty peníze, které pak můžeme utratit jako za Barbie nebo za autíčko, nebo to samozřejmě Barbie pro kluka a autíčko pro holku, že? Takže to tak jako nejde z toho bankomatu, ale že se musí vydělat ty peníze a že to stojí opravdu, opravdu jako dřinu. Napadá mě ještě, jestli jsou na tom mladí z těch dat hůř nebo líp než třeba starší. Jestli tam dochází k nějaký změně, nebo obecně platí, že mladí jsou na tom hůř? Obecně platí, že mladí jsou na tom hůř, ale ne o moc. Je to dost podobné. A jako my si myslíme, že to je spíš tím, nebo i ty výzkumy to obhajují i tím, že ti mladí lidé zatím neměli možnost se dostat do nějakých finančních problémů, aby ty finance řešili, nebo neměli dost peněz na to, aby se rozhodli si pořídit hypotéku nebo investovat, což je u většiny dospělých lidí první jako krok k tomu, aby se vůbec o ty finance začali starat, že třeba si chtějí pořídit hypotéku, potkají se s finančním poradcem a ten jim řekne, tak jaký máte rozpočet rodiny, kolik můžete splácet, a oni, nevím prostě, že jo. Takže se tomu s tím začnou poprvé zabývat a začnou třeba už plánovat nějaký jako důchod, což je jako super, protože my v Česku se toho možná nedočkáme, my dva teda jako to, že... Já s tím trochu počítám. Já s tím taky počítám, takže třeba investovat. No, takže jo, mladí jsou na tom obecně trochu hůře, ale myslíme si, že to je spíš proto, že se ještě nedostali do jako blízkého styku s těmi penězi. Ty jsi, když jsi institut zakládala, odcházela jsi z Vysoké školy ekonomické, jaký bylo pořadí? Byl nejdřív ten odchod a až potom ten nápad, anebo úplně naopak?
No naopak, já jsem první založila tu firmu, ona to je moje druhá firma teda, nebo to je neziskovka. Ta první byla taky jako neziskovka, akorát to bylo SROčko, což byl docela problém, ano, dáme zkoušku. takže to trvalo jako pár měsíců, ale takže to já jsem první založila tohle a pak jsem odešla ze školy a byla tam i dost jako velká kauzalita jako za mě. Já toho nelituju, byly doby jako když... Jestli třeba bych měla poradit lidem, co přemýšlí o tom, jestli studovat vysokou školu, nestudovat vysokou školu, odejít z vysoké školy, když už jí studuju, nebo zůstat, tak za mě jako ten první rok, potom, co jsem odešla, bylo relativně takový jako těžký, že jsem si hodně jako měla o tom trochu pochybnosti, když jsem jako vnitřně tak nějak věděla, že to fakt jako jsem neměla jenom moc možnost. Tak jako za mě, kdybych měla někomu poradit, tak jako bych řekla, hele, pokud nemáte nic jiného na práci než to studium, tak pokračujte. Protože ta škola jako je dobrá do budoucna. Na druhou stranu jako není zas tak dobrá, abyste omezovali věci, které už máte rozjeté. Ať už je to vlastní firma, nebo dobrá práce, nebo chcete dělat něco úplně jiného a ten obor se nepotkal. Přesně třeba studujete ekonomii, ale chcete přesně být třeba jako biolog. Prostě, takže mám zkušenost, že lidi to snaží, že když už tam jsou, tak se snaží to dostudovat, což může být dobré, ale mně přijde, že to má jako potom je to hodně jako se to vybírá daň na nějakém jako mentálním zdraví a po dobu jako let, to studujeme dlouhé. No. Pro ekonomickou olympiádu, která je jedním z projektů, který děláte, si získala dokonce záštitu České národní banky i ministerstva. Mě by zajímalo, jak to vypadalo, když si o ní žádala, jestli nebyl překážkou tvůj věk, anebo právě to, že si třeba nedochodila vejšku, anebo naopak tě třeba příjemně překvapilo, že žádná taková překážka nebyla. Já jsem v tom prvním roku ještě byla na vejšce, takže to nemám zkušenost, ale myslím si, že by to nebyl zase takový problém. Na druhou stranu, ty záštity tady těch institucí jsou jako opravdu těžké získat. My jsme tu organizaci viděli hodně dlouhodobě, a to tu ekonomickou olympiádu a všechno, a pořád to vidíme dlouhodobě, takže jsme se rozhodli nešít po partnerech třeba z firemních na poprvé, tak jsme chtěli získat, posunout tu myšlenku a ten nápad dál tím, že se přesně za to zaštítí, že to třeba zaštítí Česká národní banka a ministerstvo školství. Takže jsme se tomu rozhodli věnovat jako tu energii, kterou bychom jinak věnovali na to získat ty peníze, které jsme teda nějaké měli od České bankovní asociace. To bylo dobré, že jsme mohli mít třeba prvního zaměstnance, že jo. No ale jako jak získat tu záštitu, no to je fakt těžké. A jako dobré je, když tam to ministerstvo, tak tam jsme nikoho ani neznali, takže to bylo opravdu, že jsme napsali teď na nějaký jako e-mail pro ty záštity, nevím, info@ ministerstvo, něco typu. A tam jsme to teda dostali jenom na akci na finále, první rok. A pak jsme jako snad byli jako spokojení s tím, že jsme to jako nic nepokazili. Tak nám to dali na celou soutěž. No, u té České národní banky to bylo jako opravdu proces, který trval přes půl roku. A tam jsme několikrát byli jako prezentovat ten projekt. Ale musím říct, že jako co hodně pomohlo, tak je, že Tomáš Nídecký, viceguvernér České národní banky, a Mojmír Hampl, také viceguvernér, tak se za to vlastně postavili. A tím pádem, když se za to postaví ti to vedení, ať už té vládní instituce, nebo třeba i firmy, tak potom to PR oddělení a obecně ti zaměstnanci mají mnohem menší rezistenci k tomu to vlastně risknout s náma, že jo. Protože jako v té době to bylo dost riskantní. Já jsem byla 21letá studentka, neměli jsme ani web, měli jste nápad, byl to jako nápad v podstatě, já jsem byl sice docela dobře připravený, ale nápad, neměli jsme žádný budget toho projektu, jo, že tam fakt jako pro konzervativní instituci jsme byli fakt jako extrémně rizikoví, že tam přesně se mohlo stát jenom to, že já třeba řeknu, že už mě to nebaví a odejdu, že jo, což bych jako neudělala, ale vím, že třeba někdo by mohl. Takže je to určitě o štěstí a zároveň se jako snažte, aby ti lidi, co se vám budou nakonec pracovat, což je třeba PR oddělení komunikace, tak jim to usnadnit tím, že se za to zaštítí ještě třeba někdo z vedení. Samotný Institut ekonomického vzdělávání má pod sebou víc věcí než jenom olympiádu, tak co všechno v tuhle chvíli děláte nějak tak přehledně? No, my vlastně ta ekonomická olympiáda je taková vlajková loď toho institutu a s naším cílem olympiády je pozvednout standard toho, co je normální, aby studenti uměli z ekonomie a finanční gramotnosti na středních školách. A to se skutečně děje a zároveň pomáháme učitelům v těch tématech, která vlastně učita, jak je učita podobně. Takže pracujete s učiteli? Jo, pracujeme hodně s učiteli. Čím je to třeba jiný než práce se studenty?
No, u nás je to jiný v tom, konkrétně třeba v ekonomické olympiádě, tak je to jiné v tom, že my když uděláme vlastně nějakou propagaci a oslovíme jednoho studenta a on se zapojí, bo ona se zapojí, tak my jsme za to strašně rádi, je to skvělé. Jako já jsem tu olympiádu začínala s tím, že když se zapojí jeden student, tak to bude úspěch. Takže to byl úspěch, ale jako pro mě, ale no a to. Takže je to jiné v tom, že když cílíte jako na učitele v olympiádě, tak když natchnete toho učitele, tak máte třeba 50 registrací, protože zapojí dvě třídy, ale ne třeba jenom jeden rok, než ten student, že potom by třeba odmaturoval, už byste o něm ani nemusel slyšet, ale roky, co je učí na té škole, nebo třeba přijde na jinou školu. Takže v tom je to jako dobré a my cílujeme vesměs jenom na ty učitele a nám se s nimi jako hrozně dobře pracuje. Kteří to potom šíří mezi ty studenty. A my pro učitele právě máme i další projekt, tak to je otázce INEF Akademie. Tam děláme kurzy pro učitele zatím na ekonomii a finanční gramotnost, protože cítíme, že ta ekonomická olympiáda, že to je jako super a že to pomáhá, ale že můžeme ještě akcelerovat tu rychlost, jakou se to zlepšuje ten systém právě tím, že pracujeme s učiteli a pomáháme jim dáváme materiály k výuce a tak. A pak jsme ekonomickou olympiádu expandovali do zahraničí, zatím do 6 zemí, včetně teda Číny, což jsme byli jako takový skeptičtí, ale nakonec potěšení, protože to funguje dobře. A naším vlastně ambicí tak je mít pod sebou jako Češi i tu mezinárodní ekonomickou olympiádu a vesměs jako to rozšiřovat dál a dál. Máme na to teď tým 3 lidí. Tak ta expanze je hodně ambiciozní. Máte nějakého investora nebo to krajete z vlastního? My to jdeme z vlastního. My jsme nezisková organizace, takže pokud třeba se rozhodujete, já jsem taky rozhodovala, než jsem to založila, jestli to neudělat jako SROčko nebo neziskovka. A ta neziskovka je prostě pro nás mnohem lepší a bylo to dobrý rozhodnutí, ale ta negativní stránka toho je, že přesně je problematický fakt získat investora. Můžete to udělat, jako když se dostanu fakt do detailu, tak to můžete teoreticky udělat tak, že prodáte nějaký zakladatelský práva, pokud jste ústav, ale to je většinou tak, že prodáte jako všechny a ne jako část. Že? Takže jako dejme tomu, že investice je nemožná, ale nám to zase tak moc nevadí, protože já obecně se i třeba jako, já mám radši, když utrácím vlastní peníze nebo peníze firmy a vlastně se jako nikomu nic nedlužíme. S těma penězma našima se můžeme vlastně dělat, co uznáme za vhodný. A nejenom, že nemusíme nic vysvětlovat, což by mi ani tak nevadilo, ale spíš jako můžeme se pouštět tím pádem i do rizikovějších projektů, se kterými by mi to třeba bylo nepříjemné, kdyby to byly peníze někoho jiného. Takže financujeme to ze svého. Expanse vypadá tak, že máte nějakou šablonu, kterou postoupíte dál, anebo je to vyloženě příprava nějaký lokalizovaný verze té soutěže pro tu danou zemi? Je to opravdu jako ta národní ekonomická olympiáda. Se vším všude, co my děláme tady v Česku, tak my poskytneme licenci zahraniční organizaci, třeba v Maďarsku, a oni mají potom, vlastně, my jim dodáme zároveň přesně jako takovou jako šablonu pro to, jak to zorganizovat. A oni potom organizují olympiádu v tom prostředí, které znají, a zároveň se účastní mezinárodního finále ekonomické olympiády. Takže to máme i jako komunitu, chceme se budovat komunitu těch národních organizátorů. Co se týče, napadá mě, když expandujete do celého světa, nebo minimálně třeba v evropském kontextu, jak moc se ta finanční gramotnost studentů liší od České republiky? Jestli je to zpravidla lepší, horší, jestli se tam dá najít nějaká podobnost? No, my máme jako z ekonomické olympiády, tak máme zatím jako taková plnohodnotná data jenom Československo, protože ty 4 země se zapojily až letos. Takže tam zatím budeme čekat. Zeptej se mě za půl roku. Zavolám. Ale vlastně z Československo, tak Slováci jsou lepší ve finanční gramotnosti než my, o trochu. Ale třeba vůbec jako neví, kdo jim dělá monetární politiku, vlastně jak mají to euro, tak to je jako tam přišlo zajímavé, že vlastně vůbec neví, jako se nezajímají o tu svoji měnu, takže ani neví, že to, že jako přesně nějaké jako kurzy měn nebo jako vůbec, jak funguje ta monetární politika, v tom jsou jako hodně slabí Slováci, my jsme v tom jako mnohem lepší. I protože se to jako řeší třeba jako kdysi, že intervence České národní banky, toho byla plná média. Když jedem někam na dovolenou, tak musíme si vyměnit ty koruny český a tak. A že to máme jako před očima víc. No. Pak mě ještě zajímá, kdyby se Česká republika mohla inspirovat v přístupu k finanční gramotnosti na školách. Jestli je třeba nějaká evropská země, která to v tvých očích zvládá opravdu dobře a mohla by to být trošku inspirace pro nás. To je výborná otázka. Vzhledem k tomu, že finanční gramotnost není jako soubor nějakých znalostí, ale jsou to spíše návyky a zvyk. Já to ráda připodobňuji k čištění zubů, že ty můžeš vědět, jaký používat kartáček, jaký štětiny jsou nejlepší, jaká pasta je pro tebe nejlepší a to, ale když se jako ty zuby nečistíš každý jako dvakrát denně, tak to je jako k ničemu, to ti jako nepomůže, že jo.
Takže vzhledem k tomu, že to je jako soubor nějakých návyků, tak já si myslím, že to je i o tom, jak dobrý je ten vzdělávací systém. Takže já už možná se budu trochu jako omílat s tím, že prostě Finsko je skvělý, ale jako je. Protože tam to je postavené na nějaké jako samostatnosti, zodpovědnosti, ale zároveň takové jako inkluzi, protože ta inkluze ve školství je jako taky omílané téma v Česku, ale ona je důležitá v tom, že my dle dat vidíme, takže děti kopírují finanční gramotnost svých rodičů. Takže když přesně jako rodiče jsou v exekuci, tak to dítě má prostě obrovskou pravděpodobnost, že bude taky v exekuci. Versus když dítě je dítě vysokoškoláků, kteří nikdy neměli finanční problémy a mají jako nadprůměrný plat, tak to dítě bude taky pravděpodobně mít vysokoškolské vzdělání a nadprůměrný plat. A my v České republice máme ten systém postavený tak, že my se naposledy, kdy se tady ty skupiny setkají, tak je první stupeň základní školy, první až pátá třída. A když potom jdou třeba na osmleté gymnázium, že nějaký studenti, někteří zůstanou na té základce a pak jdou třeba na učňák, tak ten gymnazista se naposledy prostě potkal s někým, kdo bude třeba přesně kadeřnice nebo nějaký jako dělník, tak se potkal naposledy prostě jako dítě, že jo. Takže to je jako docela problém a v tom Finsku to mají udělané tak, že se tady ty lidi všichni potkají u sebe, tím pádem se tam jako smívají ty rozdíly ve společnosti. A i přesně rozdíly toho, jak mě rodiče připravili na finanční gramotnost, protože já se nedovedím s lidmi, kteří jako nejsou všichni v exekuci a to je hustý, že jo. Takže ty sociální vrstvy jsou tam propustnější. Jo. No je to přesně propustnější a zároveň my tam třeba tam je místní příslušnost škol, že to z jaký jsem lokality, tak tam chodím do školy a dává se jako na to velký důraz. No. A tady ještě jako pokud jako jsi hodně bohatý, tak můžeš své dítě poslat do soukromé školy a tam už jako i třeba na základku, že? Takže tam už se to dítě máš jako jistou, že se nikdy nepotká prostě s někým, kdo bude dělat nějakou jako normální práci, dejme tomu. Že? Ve Finsku nemají tenhle ten systém soukromé školy? No, ne, tam mají systém, kde přesně jako státní vzdělání a všichni, je to vlastně i jako povinnost, což by si dokážu představit, že třeba v Česku právě jako bylo a vlastně může být kritizovaný, ale jako ve Finsku, tak právě to dítě jako musíš poslat do té státní školy, ale nikomu to tam moc nevadí, protože ty školy jsou fakt super. Že ta energie se zaměří právě na to, aby to školství bylo fakt dobrý. Rozumím. Kdyby se Česká republika mohla v budoucnu inspirovat, jsme teda probrali Finsko, všemi skloňované kompetence a to je i jedna z věcí, kterou předpokládám, vy na té olympiádě se snažíte hodně prosazovat, aby to nebyly faktické znalosti, ale spíš ty kompetence a porozumění té věci. Jak se k tomu dá přistoupit, k té výuce v podobě té vaší soutěže, tak aby se ten student opravdu naučil spíš to chápat, než se jenom namemoroval třeba významy pojmů a pak to zase zapomněl. Protože to, že když se naučí ty pojmy na ekonomickou olympiádu, tak v tom testu tomu studentovi to nepomůže, protože my se na to neptáme. My se ptáme na, může se to představit jako nějakou case study, třeba ty otázky, a jako zajímavě položenou, že já teď jako nebudu vynášet vaše otázky tady jako na veřejnost, to by mě pak náš akademický tým ukryloval, ale představte si třeba otázku, kde je hlavním aktérem Frodo z Pána prstenů a on musí učinit nějaké rozhodnutí. A to rozhodnutí kopíruje nějaký ekonomický princip, který by se dal taky popsat prostě jako nějaké rozhodování spotřebitele prostě v nějaké situaci. No ale je to Frodo a on se prostě musí nějak rozhodnout, ale to, že jako víte, co je to inflace nebo RPSN, tak prostě vám tady v té úloze fakt nepomůže, protože vy musíte mít naučený ty ekonomické a finanční principy a pochopit je. To je důležitý, protože ty ekonomické znalosti člověk zapomene. To jako víme všichni, že jo, dokázal bys nakreslit trepku velkou a jaký má orgány? Možná ani na škole. A nebo přesně k čemu slouží mitochondrie v buňce, že jo. Na to si vzpomínám. Jo, vidíš, a k čemu teda? No, usínal jsem při tom, ale ten pojem mitochondrie, nevím, no, vidíš, absolutně netuším. No vidíš, tak to ale to já to, já to říkám spíš proto, že jako nikdo netuší. Ale všichni jsme se to učili. A my nechceme, aby ty encyklopedické znalosti byly součástí té ekonomie do té jako... Ta teorie tam nějaká musí být malinko, ale my chceme jako úplně co nejvíce osekat o to, protože ty principy zůstanou a ty zuby si prostě budeš moct čistit i za 10 let, že jo, podobně. Pár rychlých otázek mě napadá. Typický účastník olympiády. Jsi to třeťák, prvák, holka, kluk? Třeťák, kluk. Se zájmem o svět, se zájmem o okolní dění a chce se někam posunout a hledá něco, čemu by se mohl fakt hrozně moc věnovat a ponořit se do toho. Zapálený třeťák. Největší výzva pro tebe v tuhle chvíli? No, to je zajímavý. Já přemýšlím, jako co je největší výzva pro mě.
No já teď se chystám založit novou firmu. Neříkám, že to je nějaká jako velká výzva, nebo to, že už jsem to párkrát dělala, ale spíš teď se snažíme dopilovat produkt, co to bude za ten klíčový produkt. A vlastně pořád jsme tak jako, vždycky nás smete nějaká voda s tím, že prostě jsme si mysleli, že něco je super a skvělý a už jsme to chtěli spustit. A pak jsme to otestovali a prostě trh si to nemyslí. Tak začínáme od znova. Takže já jsem teď jako vlastně, a to jsme testovali minulý týden, jakoby, no, ale je to dobře, protože jsme zjistili, že to jako není takhle dobrý. Takže teď jsme vlastně zase na začátku a prostě ten produkt budeme zase pilovat, no, takže to je tak jako. Budeme držet palce, nepochybně. Oblíbená kniha? Já mám hrozně moc oblíbených knih, protože já čtu třeba 2 knížky za týden, jako upřímně, nebo poslouchám teda většinou. To jsem o tobě zjistil, proto se ptám, hledám inspiraci. No a beletrie nebo jako vzdělávací? Spíš vzdělávací možná. No, možná, co bych doporučila, tak to tak je 21 Lessons for 21st Century od Yuval Noah Harari. 21 lekcí pro 21. století. To je hrozně dobrá knížka. Já jsem od toho autora, když jsem to přečetla, tak jsem od něj četla ještě ty zbylý 2 knížky, protože jako fakt zajímavý. To popisuje, jak bude svět vypadat za 10, 20, 100 let. A je to spíš takový brainstorming, to samozřejmě nikdo neví, že jo. Ale je to jako dobrý myšlenkový cvičení a my jako mladá generace, pro nás je to hrozně důležitý, protože my tady v tom světě budeme žít. 21 lekcí pro 21. století. Raději zkusit něco nového a selhat, anebo se držet svého? Nového a selhat. A poslední, jít za hranice nebo se držet na našem písečku? Za hranice. Je zvláštní výběr hostů, že nám nikdo neřekl zatím, že by se radši držel na své písečku. Asi no jako u nás je to, jenom ještě doplním možná k tomu, jak teď expandujeme do toho zahraničí, tak podle mě první to člověk musí jako vymasterovat tady, aby mohl expandovat, že to jako není jenom, že prostě za hranice, ale když máte dobrý produkt, tak jako v Česku potom fakt už jako nemáte moc kam. Pojďme se podívat ještě rychle na současnou situaci, která mění školství, ale zároveň mění trochu i společnost a možná její přístup k financím a finanční gramotnosti. Mě by zajímalo, jestli si od současné situace možná trochu slibuješ, že by mohla v lidech vyvolat větší zájem o finance. Že možná pochopili, že ani ekonomika neroste do nebe a že nic není neotřesitelně stabilní. No, já si myslím, že určitě, ale myslím to možná i tak trochu jako negativně v tom smyslu, že ty lidi fakt jako se dostali do velkých finančních problémů někteří a jim nezbývá nic jiného, než ty finance řešit. A je to prostě, a my jsme to viděli třeba i po té finanční krizi 2008, kdy lidi se najednou začali zajímat více o finance, investování, jak funguje vůbec ten svět, že jo? Protože člověka, který se ve financích nevyzná, tak tady to je fakt jako úder z čistého nebe, že jo. Takže si myslíme, jo, že určitě bude větší zájem o finance, ale spíše mi to říkám trošku jako hořkostí, protože jako si říkala tu statistiku, že třetina Čechů nedokáže pokrýt jednorázový výdaj za 11 000 korun. A jako ty lidi, co přišli o práci někdy v březnu, my to teda nahráváme teď v listopadu, tak jako jak oni vyžijou vůbec tím, že to se musí jako napůjčovat, úplně omezit jako výdaje. A musí to být fakt jako hrozný. A my teda jako ještě jako dřív platilo, že o sexu a penězích se nemluví, nebo o problémech v sexu a v penězích se nemluví, ale myslím si, že o těch penězích se jako o sexu se začalo docela mluvit, přijde mi, ale o těch penězích jako se nemluví pořád. A takže my to ani jako nevíme. Ale musí to tak být, protože to ty čísla takhle vycházejí, že jo. Je to univerzálně platný, nebo je to jenom u nás to, že peníze zůstávají trochu tabu? Já mám ten pocit z české společnosti obecně, že jako jak dojde na peníze, tak je to takový, jako že teď nevím, jestli se ptát, neptat. Máš pocit, že je to v zahraničí jinak? Já si myslím, že v Americe je to jinak. Nepochybně. Že tam jako se tím i jako lidi chlubí a kolikrát je to až jako, že už stačilo. nebo že je to vlastně takové jako bezostyšně. A což je jako super, a to je třeba zase jenom mluvit český pohled, že jsem zvykla na něco jiného. Že? No, takže jako myslím si, že těší se k tomu jako hodně takový jako tajnůstkářský postoj. Tak uvidíme, jak to dopadne. No každopádně určitá adaptace probíhá, předpokládám, i u vás se současnou situací, ačkoliv školní kola jste měli online už v minulosti, tak teď jste museli, nebo budete mít i teďka, ale předpokládám, že jste museli do onlineu převést možná větší část toho, co děláte. No jo, vlastně my jsme třeba, nás to jako, přejmě když jako bych měla shrnout, jak nás se to dotklo jako INEVU, jako organizace, tak my jsme měli jako hrozně dobře našlápnuto na to jako růst hrozně rychle. Takže já jsem tam, a to bylo přesně od klidý práce, kterou jsme udělali v posledních letech, my jsme měli jako fakt finanční rezervu, kterou já jsem tam na rok, kterou já jsem tam šetřila rok a půl, prostě úplně jako, prostě bude mít finanční rezervu. Měli jsme dobrý partnery, měli jsme super tým, jako už jsme vlastně vytvořili 3 měsíce před tím, než začal COVID. A byli jsme našlápnuto
zvyknutý na to, že to teď to bude prostě nejlepší rok, že jo? Jako ever. Jsem viděla to video, mimochodem po věštírnu, tak to jsem byla přesně já. Jako, teď nás čeká 2020, bude nejlepší rok prostě, protože my jsme teď na to tak připravení, to nemůže dopadnout špatně. A neříkám, že to u nás to dopadlo špatně, rozhodně ne, ale vlastně je to takový trošku frustrující a tím vlastně blbý, že se jako stěžuju, ale že my jsme ten růst jako nějak moc nenastal. Ale spíš jsme tu rezervu pokryli na nějaký jako nečekaný výdaje přes prostě covid, že jo. Zároveň ten tým tak se nemůže stýkat, protože část je z Brna, část je z Prahy a ještě jako no. Takže je to, nás to jako zbrzdilo, ale jsem vlastně hrozně ráda za to, že jsme do toho vstupovali takhle připravený, protože my teď vlastně neřešíme moc jako nějaký problémy. A když třeba v INEF Academy ty kurzy pro učitele, tak my jsme od začátku covidu všechny zrušili a vlastně neproběhl žádný. A teď připravujeme webináře. Mezinárodní ekonomická olympiáda, taky jsme tu expanzi už měli jako naplánovanou. A teď taky všichni, že jo, ty organizace taky neví, jestli na to sežnou peníze, jako třeba ve Velké Británii nebo tak. Takže to taky trošku stojí. Ale jako musím zaklepat, že jako dobrý. A zároveň třeba za poslední měsíc jsme, nebo za poslední tři týdny jsme najeli 5 lidí. A zase třeba ten pracovní trh, tak jako zase na jednu stranu je to líto, že třeba tak takhle zkušený lidi vlastně nemůžu sehnat práci po jako relativně asi jako dlouhou dobu, ale jako vlastně jsme pořád jako jedem a chceme růst. A no. Takže nás to omezilo v tom, že prostě nerosteme tak rychle, ale jsme vlastně, jsem za to jako strašně ráda, že nemáme prostě problémy. A závěrem možná trocha naděje. Ty jsi v únoru v deníku docela kritizovala to, jak neprobíhá digitalizace v českém školství. Vidíš to nějakou naději v tomhletom současném stavu, že by to třeba mohl popohnat trochu dopředu? Jo, určitě. A ono už to vidíme, že jo, to jako je bez diskuze, že to pospoušené hodně. My víme, že to, že přesně učitelé třeba, jak testujeme online, tak víme, že jako zvláště ty starší ročníky, kdybych to měla trochu víc generalizovat, tak mají problémy třeba jenom s tím online testováním, jako takovým se třeba přihlásit a jako zadat heslo. Ale rozhodně ne všichni, jako to určitě ne. Ale myslím si, že to hodně pomůže. Jestli si máme z toho vzít něco jako dobrého pro školství z té krize, tak je to rozhodně digitalizace. A myslím si, že nás to posunulo možná jako 10 let kupředu minimálně. Takže to je skvělý na tom. Tak na malou optimistickou notu na závěr aspoň. Martina Bacíková, mě by ještě zajímalo na závěr. My vždycky máme 5 rad a já bych se rád zeptal na 5 rad pro naše diváky, jak na osobní finance. Jak by se možná mohli dohlídnout trochu líp na ty svoje osobní finance. Ono záleží, kde jste, ale jako první krok by, nebo první rada krok je neignorovat finanční problémy, protože oni nikdy nejsou tak strašné, jak vypadají. Já třeba sama jako úplně nesnáším přesně jako nějakou účetní administrativu nebo číst nějaké dopisy, odpovídat na ně složenky. Jo. Tak tady to si prostě vyřešit, protože ono to nikdy nezabere tolik času, kolik já třeba očekávám. A nikdy to není tak strašné, jako otevřít třeba ten dopis, že jo, než co tam jako reálně je. Takže tady to prostě si jako dá do pořádku a vyřešit. Až tohle je vyřešené, text jako ten druhá, dejme tomu rada, tak je tady ty věci automatizovat, protože většina lidí tady ty věci prostě fakt jako nemá rádo, odkládá je a působí jim to takovou jako, ale zároveň ví, že by to měli udělat, takže je to taková jako nepříjemná věc jako vzadu v hlavě. Takže se vytvořit takové jako automatizované systémy pro sebe v osobním životě, jak se se svými financemi hospodaříme. Může to být třeba to, že když mi přijde výplata, tak si pošlu 10% výplaty, že si na finanční rezervu. Já třeba mám finanční rezervu ještě pořád na půl roku a chci si ji dotáhnout na 12 měsíců. A protože je to prostě, ale já jsem zase podnikatelka, takže ty moje finance jsou takové jako trošku víc jako nepředvídatelné. Takže udělá se tu rezervu, to je jako druhá rada finanční rezervu a z třetí je finanční rezervu. To zabotala trochu. A ta druhá je automatizovat si ty osobní finance, abych se tomu nemusel vlastně tolik věnovat. Čtvrtá rada, pokud máte finanční rezervu, investujte. Protože my na ty důchody fakt jako, i když nějaký budou, tak to bude ještě méně, než mají důchodci teď, a to fakt nikdo z nás jako na tom nebude prostě spokojený. A takže je třeba se o sebe postarat sám v tomhle tom. Investovat může každý od fakt jako 500. A já bych doporučila, pokud se nechcete věnovat budoucnu investování, tak jako jmenuje se to ETF fondy, indexové fondy, když zadáte ETF, index nebo fond, tak si můžete koupit třeba ETF, které sleduje vývoj všech 500 největších amerických firm
A tím, že to koupíte, tak vlastně si koupíte ty firmy jako část v těch firmách jako takových. Takže to bych doporučila, to je jednoduché. No a potom to máme pátou, že jo, už jsem říkal, čtyři. Ještě jedno. Tak to je možná to, že pokud jste podnikatel a ne zaměstnanec, tak si oddělte v hlavě i v realitě své finance od firmy a vlastně i svoji osobu od firmy. Protože ono je hrozně těžké být jako majitel firmy, zároveň zaměstnanec, ale zároveň jako ta firma musí nějak jako fungovat a ideálně, že jo, i bez vás částečně. Takže tam je dobré, pokud jste podnikatel, přesně třeba jako vy SRO, že jo, ta firma pořádá, že jo, dělá YouTube videa, moderuje různé akce a podobně, spoustu dalších věcí předpokládám, tak jako zaměstnanec CEO kovy, tak to tak třeba přesně si napsat nějaký stabilní plat a sledovat si i u sebe, jak třeba, když jsem si napsal most, tak přece bych nemusel dělat tady ty, že jo, třeba excelové tabulky 3 hodiny v kuse, protože to můžu najmout někoho za 100 na hodinu nebo 150 na hodinu. Takže to tak jako pomáhá měřit ty věci, to je spíš jako pro podnikatele, no, aby se na ty finance lépe zaměřili z toho úhlu pohledu. Děkujeme za tipy, děkuji moc, že jsi přišla, přijala si pozvání a trošku z nás zasvětila do toho, co děláš a jak možná v Česku vypadá finanční gramotnost. Díky moc. Děkuji za pozvání. No a vám moc děkuji za to, že jste se koukali. Growy v Google Talks, další rozhovory za námi. I příště si nás nalaďte zase s dalším hostem a také se koukněte na growyvgoogle.cz, kde najdete tipy z různých oblastí od různých odborníků zcela bezplatně na to, jak se trošku lépe orientovat v online prostředí a převést do něj třeba vaše podnikání. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.